Milí diváci, teď máme výjimečný rozhovor, protože je to rozhovor pro nás. Ne pro TZB Info, ale pro Estav TV. A mým hostem je kolega Tomáš Sehnal, oficiální funkcí kreativní ředitel Estav TV. Tome, ahoj. Ahoj, dobrý den. Vy Tomáše vidíte málo kdy, protože je z té skupiny, která sedí za počítačem, stojí za kamerou, na hlavě má sluchátka a je to ta služba, kterou vy potom na Estav můžete čerpat. Takže tolik na představení toho, proč jsme tady my dva a my vám chceme trošičku odhrnout záclonu, abyste se mohli podívat za kulisy toho, co vidíte obvykle, abyste si mohli užít ten Estav TV trošku z druhé strany. Ale začnu trošku netradičně, protože jsme na Forarchu a máme tady sebou jednu rekvizitu, která teda už není letošní, ale bylo to Grand Prix, které nám odborná porota udělila za projekt Estav TV. A říkám, byla to odborná porota, to znamená, byly to názory odborníků z oboru stavebnictví. A já teda můj první dotaz je ten, že porotě se tehdy líbilo. Co od té doby naši diváci, líbí se jim taky? Já myslím, že podle reakcí určitě, nejenom divákům, ale myslím si, že i všem našim klientům a partnerům, s kterými spolupracujeme, já myslím, že od toho minulého roku jsme se ještě trochu polepšili a ušli jsme skočili jsme velkým skokem do toho, co jsme chystali a co jsme si přáli. A myslím, že to je znát na číslech. Jen tak pro informaci, od minulého roku zpracováváme nebo produkujeme dvojnásobek projektů, než jsme minulý rok dělali. Pro představu diváku je to zhruba 450 projektů ročně, na kterých participujeme, vytváříme, produkujeme, zpracováváme, ať už komerčně, ať už na zakázku nebo redakčně, protože musíme opomenout, že jsme vzešli vlastně z odborného portálu, který zastupuje mnoho odborníků a specialistů ve své branži. Takže jsou to především obsahová videa, která se týkají tématů TZB, stavitelství a všeho vlastně, co tyhle portály zastupují. Takže když jsi říkal to číslo, tak já si úplně umím představit, když bych seděla na té straně u toho počítače, tak budu říkat, a ten rok má kolik dní a kolik jsem toho vlastně teda viděla já? Jo, takže to samozřejmě takové číslo k tomu vybízí. No, já musím určitě plošně říct, zanedbali jste toho spoustu a máte co dohánět, takže koukejte na TZB Info, na Estav TV a na Estav.cz a spoustu dalších platform, které se možná dostaneme, na kterých jsme začali svoje počiny prezentovat. Takže rosteme, máme z toho radost, povedlo se nám udělat spoustu nových věcí a to nejenom díky našim partnerům, divákům, díky vedení firmy a díky týmu, který se rozrůstá a je prostě skvělý. Asi v tuhle chvíli ještě na zopakování. Estav TV je vlastně digitální televize, platforma pro TZB Info i pro Estav.cz, to znamená, najdete se tam všichni, jak odborníci, tak přímo stavebníci, je to prostě namíchané, jak odborné, tak takové ty videa, rozhovory a informace pro širokou veřejnost. Když bychom, Tomáši, chtěli zrekapitulovat novinky za rok 2024, protože asi se posouváme v těch nových věcech a v tom množství možná víc, než jsme původně plánovali, ale tak to nás těší. Ale co ty novinky za 2024, když bys tak rychle probral, co bylo nového? Je strašná spousta zase. Já jsem pyšnej třeba na audiočlánky, což je produkt nebo projekt, kde vydáváme každý den v podstatě jeden audiočlánek, ať už redakční nebo audiočlánek na zakázku některého z našich partnerů. Tedy za rok jich vyrobíme nějakých 300-350. Podotýkám, že ty audiočlánky jsou namluvený člověkem, ne žádnou umělou inteligencí nebo automatem, a to z toho důvodu, že se týkají odborného obsahu, názvu, který bychom nerádi komolili a rádi bychom ten článek a ten obsah prezentovali opravdu v té podobě, v který byl vytvořen autorem, a zároveň je to o nějakém přesvědčení, že chceme přistupovat individuálně k našim zákazníkům a partnerům a nechceme svěřovat do rukou strojů. To je odborné články s grafy, HX diagramem a výpočty si od umělé inteligence poslouchat opravdu nechcete. Přesně tak. To je jedna z věcí. Nově ty audiočlánky prezentujeme na platformách, samozřejmě Estav TV, TZB, Estav.cz, ale nově na Spotify. Máme v plánu ještě další platformy, kde by nás naši čtenáři a posluchači našli. Dalšími projekty jsou ať už různé typy pořadů,
speciálních natáčení, které děláme na klíč pro naše partnery, klienty a projekty vůbec, na kterých se podílíme. Začali jsme vytvářet pořady, projekty, webináře na našem virtuálním studiu na green screenu. Nedávno jsme pro jedno z našich partnerů dělali 30-dílný seriál prezentačních videí určený pro sociální sítě. To znamená, že dokážeme nabídnout opravdu široký portfolio produktů a prezentací, které naši klienti a partneři můžou užít pro svoje zviditelnění, prezentaci produktů nebo prostě jen tak, protože chtějí. Já jsem ráda, že jsi zmínil 30-dílný seriál, protože pro nás to byla jedna z těch novinek, právě protože my jsme zvyklí pracovat s tím týmem, který máme, s odbornými redaktory, ale na přání zákazníka umíme vypůjčit i herce. Přesně tak, bylo to 30 případů našeho herce a bylo to super, krásná spolupráce a myslím, že ten výstup je minimálně skvělej a že s ním i klient byl spokojený, což je pro nás samozřejmě vždycky odměna. A co plány 2025? Já jsem zvědavá, co řekneš, protože když se zeptám kohokoliv z mých předchozích hostů s firem, tak ti jsou samozřejmě tajemní, protože 2025, ačkoliv je za rohem, tak ještě je to daleko, takže novinky od firem se moc na 2025 nenosí. Co my, odkryjeme karty? No, odkryjeme karty úplně jednoduše. My jsme spoustu těch věcí plánů na 2025 splnili v roce 2024, to jednak, ale... Já bych z těch technických věcí a jmenoval... To vypadalo jako, že teď už nic, protože teď se budem zamýšlet. Ne, já bych rád odbočil z toho množství a z těch technikálí, jak jsme skvělí, jak je to super, tak bych rád odbočil vlastně k tomu prvopočátku a k tomu gro, kterým se vlastně naše matka, to je TZB Info, vždycky prokazovala a byl to nějaký kredit a to je přístup ke klientovi, k relevantnosti informací a k odbornému supportu, z kterého my jako Estav TV můžeme čerpat a rádi bychom se mu povinovali víc, protože ho dokážeme nabídnout našim partnerům, našim klientům, dokážeme jim nabídnout naprosto perfektní odborníky v těch jednotlivých problematikách a segmentech, které jsou v dnešní době čím dál zamotanější a je potřeba na ně opravdu sofistikovaný rady. Rádi bychom jim tyhle ty odborníky, redaktory nabídli ve spolupráci na scénářích a vůbec přípravě těch projektů. To je úkol na příští rok, vymyslet, jak pomoct našim zákazníkům a partnerům. To ad jedna, a dva... Chceme ještě prohloubit ty možnosti komunikace, protože my nejenom, že vyrábíme, produkujeme, stříháme, natáčíme, ale my dokážeme ten náš obsah, námi vytvořený obsah i komunikovat poměrně dost přesně cíleně a v širokém spektru. Takže to jsou věci, které bychom rádi nějakým způsobem zakomponovali do toho, co chystáme, co děláme a nějak uceleně to nabídli našim partnerům, abychom jim ulehčili práci a udělali z toho takový, jak ty máš ráda, balíček. Balíčky já nenávidím. Nicméně, ukazovali jsme na začátku Grand Prix tady z Forarchu od odborné poroty. Je něco, co by si pro Estav TV přál ty? Mně se vlastně většina těch věcí, které jsem si přál třeba v horizontu roku dvou, plní. Plní se mi proto, protože máme štěstí na skvělý lidi, který máme v týmu. Ten tým se rozšiřuje. Ti stávající, ať už je to obchod, redakce, nějaký background lidi, kteří nám dělají, tak je prostě fantastický. Máme obrovský support vedení a tvůj nebo jednatele, to už je jedno, prostě ta firma funguje dohromady a já jsem si vždycky přál dělat takovýmhle prostředí. A to je asi splněný sen za mě. Takže já jako moc snů nemám. Já bych chtěl, aby jsme dokázali čím dál víc věcí a vymazlenějších nabízet našim partnerům, protože myslím si, že to je ten důvod, ten individuální přístup a ta naše snaha vždycky to vytvořit co nejlíp a co nejvíc na tělo, tak je ten důvod, proč nám partneři zůstávají věrní po víc než 20 let. A rád bych v tom pokračoval a rád bych nezradil tuhle myšlenku TZBčka, z kterého jsme vzešli. Dobře, tak uvidíme, třeba si vybereme nějakou jinou cenu, kam budeme mířit, protože Grand Prix už jsme získali. Tolik tedy za nás, za Estav TV v tuto chvíli, ale ono se to z TZB Info a z Estav.cz tak strašně moc prolíná, že vlastně ty jednotlivé portály neumíme úplně oddělit, tak jako máme společný redaktorský tým, realizační tým, tak samozřejmě i ta přání a ty mety jsou společné a to je to možná, co nás také pohání, protože si každý může že v té široké škále toho, co se chystá, vlastně najít to, co ho baví, protože
To je ta síla vlastně takovýchhle třech portálů, kdy vždycky je tam něco, co je potřeba řešit, tak jako jsme si dneska ráno jsme si povídali o tom, že připravujeme i aktuální věci k povodním, protože ta síla té odbornosti tam je, můžeme čerpat z toho, co už máme z minula a jenom doplňovat aktuální informace. Takže tolik za nás. Díky moc a těšíme se při dalších přenosech.